Jak jsi se dostal ke svému sportu? Takže ke sportu svýmu, ke kanoistice rychlostní, jsem se dostal vlastně přes rodinu, protože vlastně celá moje rodina ten sport dělala nebo se u něj dost pohybovala. Takže hlavně přes to, ale takový ten hlavní impuls k tomu, abych tu kanoistiku začal dělat, to rozhodně od dědy. Protože mě to dřív nebavilo, dělal jsem hokej a děda mě vždycky do toho tlačil a teď jsem mu za to hrozně vděčný. Kdo byl tvůj sportovní vzor? Můj hlavní sportovní vzor byl určitě Jaromír Jágr, který je mým vzorem do teďka. A vedle Jaromíra Jágra je to určitě můj taťka, protože vlastně ve své rodině vyrůstám odmala, takže a on dělá tady ten sport, který dělám teď, takže mě určitě učil z začátku co a jak. Máš nějaký talisman nebo rituál před závodem? Talisman mám. Dostal jsem od přítelkyně takovýho plyšovýho slona s kobotem nahoru a to je jakoby známý, že slon s kobotem nahoru je určitě pro štěstí. A ten rituál před závodem, například jeden rituál takovej, který není jako hlavní, ale tak vždycky to z toho vyplyne, že většinou, když jedu rozjížku a jedu v nějakém oblečení a ta rozjížka se mi povede, tak většinou to finále vždycky jedu v tom samém oblečení. Jak vypadá tvůj den po skončení sezony? Tak, sezona končí většinou mistrovstvím světa a samozřejmě, když se mistrovství světa povede, tak nějaká ta oslava určitě je, buď to na závodišti nebo doma. A vždycky je to parádní. Ukončit tu sezonu je hrozně fajn, ještě teda, když je úspěšná. A já si to vždycky hrozně užívám. Ukaž, jak bys zastrašil soupeře. To asi vůbec nějak nezastrašuju soupeře, takže... asi bych vůbec nějak soupeře nezastrašil. To nemá v povaze nějak zastrašovat soupeře. Zastrašil bych je tím, kdybych byl před ním a jel co až do cíle před ním. To by bylo moje zastrašení. Ale že bych na něj řval nebo měl na nějaký drsný pozy obličeje, to vůbec nějaký poker face vůbec nevedu.